Na základě odborného posudku o stavu lávky pro pěší mezi ulicemi Dylenská a Antala Staška musel být další mostek přes koleje v Chebu uzavřen. Vedení města dělá vše proto, aby byla lávka otevřena co nejdříve. Reálná je její oprava již v průběhu dubna tohoto roku. Přechod se nachází jen několik set metrů od další lávky, která je uzavřena již několik měsíců a jejíž oprava bude mnohem složitější a nákladnější. Hned po obdržení revizní zprávy jsme si s vedením se města sedli, zajistili jsme, jak revizní zpráva vypadá, i hned jsem zvedl telefon a scháněli jsme projektanta, takže už v pátek před minulý týden jsme měli domluveného projektanta a slíbil mi, že do měsíce a půl po objednávce by měla být projektová dokumentace na opravu lávky tak, aby ta oprava vydržela 2 roky, to znamená do té doby, než bude vybudovaná nová lávka. Jakmile budeme mít na stole projekt, i hned dojde k opravě lávky, což nebude takový problém, předpokládám tak týden, maximálně 14 dní na opravu lávky, takže předpokládám optimisticky, do konce dubna by lávka měla být opravena a koncem dubna, no začátkem května, by se mohla dále zpřístupnit pěším a cyklistům. Projekt byl vyčíslen na řádově 280 tisíc, včetně daně, a co se týká vlastně opravy, tak nejsem schopen teďka říct, kolik bude stát vlastně materiál a práce. Městská policie navýšila počet hlídek u lávky, neboť si část obyvatel zkracuje cestu přes koleje. Přitom přechod přes kolejiště je kvůli projíždějícím vlakům přísně zakázán.